Já jsem vinný kmen, vy jste ratolesti. Kdo zůstává ve mně a já v něm, ten nese mnoho ovoce. Neboť beze mne nemůžete dělat nic. Zůstávejte ve mně. Kdo nezůstane ve mně, uschne. A tady to tajemství, které je jedno z nejdůležitějších toho našeho napojení, spojení s Bohem, i když můžeme říct, že každý člověk je nějakým způsobem napojen na Boha, jinak by neexistoval. Každý lidský život je Božím tajemstvím a souvisí přímo s Bohem. Tím si můžeme být jisti. Přesto tady existuje ještě hlubší, silnější jednota, abychom mohli nést ovoce ducha, abychom mohli nést ovoce Boží lásky v tomto světě, abychom mohli odpouštět, abychom mohli nést břemena jedny druhých a tak dále. A toto napojení většinou vyjadřujeme, říkáme, že k tomu napojení, k prohloubení tohoto napojení, a tak většinou slouží, nebo to, co považujeme za ten základní nástroj toho upevnění, prohloubení, tak jsou svátosti. Samozřejmě křest. Já když dělám přípravu rodičů na křest jejich dětí, tak tam většinou tam na klokotech opravdu přicházejí také a chtějí křtít lidé, kteří nebo rodiče, kteří nemají moc ánung, takže ta příprava musí být opravdu hodně srozumitelná. A jedno z přirovnání, které používám, tak je, že vlastně ten křest je taková přípojka k baráku vodovodní. Já jsem dělal na vodárnách, tak to trošku je mi to blízký. Tak si představte vodovodní přípojku k baráku. Jo? Že samozřejmě můžeme chytat tu vodu do lavoru, ne, můžeme taky si vyhrnout rukávy a kopat studnu, ale to má svoje rizika. Víme, že v tom vodovodním řadu, když jsme nějak napojení, jak přece jenom to je nějak hlídaný a tak dále. Nicméně přesto se musí hlídat, aby ta přípojka fungovala, aby to tam teklo, aby to teklo správným směrem, aby tam teklo to, co tam má téct. A vlastně ty svátosti, to je vlastně, to navazuje na křest. Teď se hodně mluví o tom přijímání, kdo může přijímat, kdo ne, a jak, že bychom měli trošku víc otevřít, aby mohli k přijímání všichni. Víte, to není o tom, že ten farář řekne, no hele, ale když ty jsi nebyl rok, dva roky, tři roky ke zpovědi, nebo ty žiješ takhle nebo takhle a toto přijímání, ta voda, tam je třeba zkontrolovat, aby ta přípojka byla v pořádku, protože ve chvíli, kdy to tam je prasklý, no tak prostě, a ty chceš, já mám přece právo na vodu, ne? No tak ti to podmočí barák, že jo? Tak se ti zatopí sklep, když ta přípojka nebude v pořádku. A právě zpověď je k tomu, aby vždycky se ta přípojka dala nějak dokupy, aby se prošťouchla, ne? Aby nějakým způsobem jsme měli jistotu, že ta voda, ten obrovský dar, teče kam má téct. Protože ve chvíli, kdy tam je nějaké překážka, víte, že hřích je ve své podstatě překážka mezi Bohem a člověkem. Je to nějaké ucpání a pak, když my tam budeme fedrovat tu vodu, no tak to podmočí barák, že jo? Nebo prostě bude z toho nějaký karambol. Proto je tak důležitý, abychom to hlídali, aby církev říká tak, že by člověk opravdu měl k té zpovědi jít, to minimum je úplně jednou za rok, ne? Aby opravdu ten křest mohl přinášet své plody, aby ta voda, ta živá voda, ta boží voda opravdu mohla vtékat to boží požehnání do našeho života. A opravdu to druhé čtení, když bychom šli ještě trošku na tu hlubší rovinu, tak to druhé čtení, opravdu, které je klíčem, víte, že to často zdůrazňuji, že když chceme dobře porozumět evangeliu a prvnímu čtení, tak je důležitý koukat se na to druhé čtení, to bývá takovým klíčem. A tady opravdu je to několikrát zdůrazněné. Děti, nemilujme jen slovem a jazykem, ale činem doopravdy. Jsou ty skutky lásky. Podle toho poznáme, že jsme z pravdy a to uklidní před ním naše svědomí, když by nám něco vyčítalo, neboť Bůh ví všechno dokonaleji a lépe než naše svědomí.
Tady je jasný odkaz, kdybyste si chtěli trošku hlouběji ukázat, jak to napojení, to zůstávání v Bohu, jak, jestli bychom si to mohli aspoň nějak trochu představit, no tak je to na úrovni našeho svědomí. My víme, že to propojení mezi Bohem a námi prostě souvisí se svědomím. To druhé čtení nám to jasně ukazuje. A že proto také první věc, kterou vlastně udělal Ježíš po svém zmrtvýchvstání, tak svěřil apoštolům moc odpouštět. První kázání svatého Petra tam na náměstí bylo o odpuštění hříchů. Ten hlavní plod Velikonoc, které ještě slavíme, tak je vlastně ta možnost toho, že může být odpuštěn jakýkoliv hřích. Může být v tom přirovnání s tou přípojkou, může být spravena jakákoliv prostě přípojka. Prošťouknutý jakýkoliv ucpání. A toto je, proto odpuštění je hrozně důležitý, protože opravdu souvisí s tím naším tajemným napojení na Boha. A kdybychom šli ještě o jednu, bylo jedno patro hloubějíc, jak to tam funguje, jak to tam je v tom svědomí, tak papež Ratzinger se odkazoval na, když toto se snažil vysvětlit, a mně se tohleto vysvětlení taky moc líbí, víte? Protože dneska lidi hodně trpíme neklidem, deprese, nejistota, vyhoření a tak dále, to jsou ty všechny věci. On papež Ratzinger odkazuje na svatého Augustina, jedno z těch velkých konvertitů, ale my bychom mohli i neslavíme tady toho svatého Vojtěcha. On vlastně víme, že asi třikrát opustil tu naši zemi, protože lidi odmítali téma odpuštění, odmítali téma svědomí, tak jako dneska. Dneska víte, že už i zdravotní sestry větší pracovní dobu musí něco zapisovat, protože už ten systém, jak se to nastavilo a situace, která je, tak není dovoleno spoléhat se na svědomí. Protože to je něco, co je moc soukromý a tak všichni musí zapisovat, že to udělali. Protože kdyby to nebylo zapsané, tak kdo ví, jestli to udělali. A opravdu možná, že to dneska tak je, že kdyby to mnozí nezapisovali, tak mnozí nebudou nic dělat. Jo. To je prostě taky ta realita. Proto se to musí, ne? Všechno se zapisuje. Protože instituce svědomí se neuznává. A právě tato rovina, mě to velmi zaujalo, doufám, že to nebude moc vědecký, ale on říká, že my si můžeme představit svědomí, že má takový dvě vrstvy. Jo? Když jsme si představili to svědomí, to je nějaký ten prostor toho spojení s Bohem, tak má takový dvě vrstvy. Latina používá takové dva termíny pro svědomí. Jedno je conscientia, a jedno je synderesis, to jsou cizí slova, kluci se to budou za chvilku učit ve škole, conscientia, synderesis, tak už máte náskok. Tak a vlastně ta první vrstva, to conscientia, to je ta vrstva svědomí, která je ovlivnitelná, která je deformovatelná. Víte, že člověk může mít úplně deformovaný i svědomí. A to je ta vrstva, to je to, co může být pomílený. To je to, co ovlivňuje to, co na nás chrlejí z televize a tak dále. To znamená, to je ta první vrstva. Ale pak je tam druhá vrstva, ta spodnější, ta synderesis. A papež Ratzinger nazývá tuto vrstvu anamnesis, anamnéze. Co to je anamnéze? To známe už, že když děláme anamnézu, tak to je paměť. To je vlastně taková ta, to se jde do hloubky té paměti a proto tahle ta spodní vrstva s tou tu nejde pokazit. To je to, čemu takzvaně říkáme hlas Boha v člověku. To je něco, co je vložený do každého člověka. Můžeme dokonce říct, že to je nějakým způsobem opravdu to boží jádro v nás. To božské jádro. To je to, co do nás vložil Bůh, tu svoji paměť o něm. Tu pravdu o Bohu. A to tam je. A jde o to, a proto tady je dneska zdůrazňovaná, jsou to plnění přikázání.
odpouštění, láska jednoho k druhému a tak dále, že totiž to, o co jde, aby se sladila ta vrchní vrstva, která může být trošku pomotaná, popletená a tak dále, aby se sladila, aby se sjednotila s tou spodní vrstvou, s tou vrstvou anamnézis, s tím božím rozpomenutím, s tím hlasem božím v člověku. A ve chvíli, kdy se tohle podaří, tak vlastně dochází k tomu propojení mezi Bohem a námi. Najednou nás naplní pokoj, najednou to třeba každý prožívá trošku jinak, že najednou člověk vnímá, to je opravdu zážitek o pospovědi, když zvlášť člověk nebyl mnoho let, ne? Najednou vám začne život dávat smysl. Najednou máte, protože se to nějak propojí, jako kdyby ta přípojka, která byla prostě zacpaná, přelomená, zamrzlá, nebo jak si to můžeme představit, zasypaná, tak najednou ta voda teče. Víte, já jsem přesvědčený, nechci to nějak úplně zjednodušovat a úplně generalizovat, ze všeho věcňovat, ale já jsem přesvědčený, že mnoho takových těch vyhoření, mnoho toho, že prostě člověk neví, proč žije, má, je prostě, nedává mu to smysl, je nešťastný, má deprese, úzkosti, že to je způsobený tady tím, že to není nějak propojený. Že tam, a to je to, o co vlastně jde. Já jsem i přesvědčen, že tento moment toho sjednocení té vrchní vrstvy s tou spodní je vlastně to, čemu pak říkáme víra. Právě když neseme taky to malé dítě ke křtu a rodičů se ptám, co žádáte, tak samozřejmě oni mohou odpovědět křest, to je nejčastější, ale může tam vlastně říká i to, může se odpovědět víru, život věčný, vstup do církve. To znamená, to jsou všechno to vyjádření toho tajemství, co se stane, protože tím křtem vlastně jako kdyby se opravdu to sjednotí. Taky kdyby se křtěl dospělý, opravdu on upřímně by přijímal ten křest, litoval by všeho zlého ve svém životě, tak vlastně opravdu tím křtem dojde k tomu propojení, k tomu sjednocení, k tomu odpuštění toho, těch všech hříchů. A kdyby to šlo, ono to úplně nejde. A my bychom ho hned odkráglovali, tak věšel rovnou do nebe. Ale horší by to bylo s náma. Že? Takže se to nedělá. Ale je důležitý, že tohle tajemství je veliký. A Ježíš nám dnes dokonce opravdu říká, zůstaňte ve mně. Zůstaňte ve mně. Já jsem vinný kmen, vy jste ratolesti. Kdo zůstává ve mně a já v něm, ten nese mnoho ovoce. Neboť beze mne nemůžete dělat nic. Kdo zůstane ve mně, kdo nezůstane ve mně, bude vyhozen ven, jako ratolest uschne, seberou ji, hodí do ohně a hoří. Víte, tam my tam můžeme hned a opravdu takové ty hlubší náhledy na Boží slovo, který se snaží vidět tu souvislost s tím prožívání. Hoří, no, to je to vyhoření. Jednou člověk neví, proč žil, neví, že mu to nedává žádný smysl. To, co dělal, to, co má dělat, totálně ho to. To je to vyhoření. Víte, ne, že by nás Bůh házel do nějakého ohně, ale my sami se vysušíme, my sami bez té vody, bez té živé vody, vlastně to tam máme takový pomačkaný. A tak přeji sobě i vám, abychom vždycky tohleto propojení, tu naši přípojku měli v cajku, abychom zakoušeli tu živou vodu, abychom zakoušeli opravdu to, že Bůh je v nás, že je nám blízko víc, než my sami sobě, říkají mystici.
abychom opravdu zakusili tu vnitřní radost, kterou dokonce nemůže zničit ani vnější neúspěch, nemoc, utrpení a nevím co všechno. To je opravdu ten největší poklad, který můžeme najít. A teď vám přeji a vyprošujeme si ho u svatého Vojtěcha. Protože on opravdu šel tam, kde byli ochotni lidé odevřít toto téma. Protože bez odevření tohoto tématu, bez uznání vlastního hříchu, to prostě by byla jenom taková hezká kultura a tak dále. A jde tady opravdu o něco hlubšího. Víte, já řeknu to, já pracuji s těmi lidmi bezdomova, ne? A my máme takové setkávání nad Biblí, protože se snažíme opravdu taky s nima odevřít, i s nima odvírat tyto témata, ne? A já vám řeknu, že my tam sedíme v té naší naslouchárně, tak samozřejmě, oni reagují jako většina lidí, ne? Možná, ale jo, já kdyby mě neopustila manželka, tak já bych nepil, a kdyby mě nevyhodili z práce, tak já bych nepil, a tak dále, za všechno můžou všichni, ne? To je taková ta první naše reakce. Za ty moje problémy můžou ty ostatní, ne? Ale najednou jeden ozve a řekne, tyjo, já jsem byl na tu manželku hnusnej, ne? A já se vůbec nedivím, že ona mě vyhodila. A já jsem si to pohnojil sám. A já jsem si to zavinil sám. A najednou, když tohle to tam, tak opravdu začnete vnímat, jak tam Boží přítomnost je v neuvěřitelný síle. A začne druhej, ne? Začne. No já jsem prostě taky, jo. No to není tak, že mě vyhodili, protože jsem začal chlastat, protože mě vyhodili z práce. Oni mě vyhodili z práce, protože já jsem chlastal. A najednou to začne. Ale to vám řeknu, že za takovou Boží přítomnost, která tam najednou začne proudit, ta živá voda, když se to takhle začne odvírat, tak to bych opravdu každému přál i zažít. Jako. A tak proto vždycky také pouť vlastně byla chvílí, kdy lidé prostě vlastně dávali do pořádku ty přípojky. Že? A aby opravdu ta živá voda to naše spojení s Ježíšem nás mohlo naplňovat radostí, láskou. A pak jsme mohli i v síle tady toho třeba jít na ty kolotoče tam a na pořádnou zmrzlinu. Amen.